Celkově ten muzikál Producenti je highlight sám o sobě. Tam není jedna scéna, která by byla lepší než druhá scéna. Já osobně se nejvíc těším na hlavní představitele, na Tomáše Savku a Lukáše Vlčka, na naše Uly krásné, na Míšu Horkou a Kristýnku Štarhovou, těším se na kluky, kteří dělají Lea, to je takový účetník, který projde takovým obrovským životním přelomem, to je Radek Melša a Tomáš Krpec. Max pro mě znamená hodně, protože myslím, že jsem v určitém věku, kdy jsem si mohl zaspívat spoustu krásných rolí, ať velkých nebo malých. A tohle to je role, jak bych to řekl, ne mýmu charakteru blízká, ale myslím si, že jsem ve věku, kdybych ji měl zkusit, nebo pro to udělat hodně. A o to srdečnější to je, že to nechci prostě pokazit.